Kubo, jaký byl druhý poločas utkání s Varnsdorfem? Tak druhý poločas si myslím, že byl prostě náročný kvůli počasí, ale nevím, co se s náma dělo, protože do té pauzy napití, než vlastně trenér nám řekl, že se prostě srovnáme, na sebe víc mluvíme, tak vlastně jsme všude byli druzí. Nic nám nevycházelo, prostě všechno bylo pomalý, laxní, jak kdyby jsme si říkali, že se nám nemůže nic stát. No a během 5 minut jsme prohrávali 2-1. To byly takový laciný chyby, úplně přesně jak říkáš, no, že pomalý dostupování, špatná komunikace, tak co ty myslíš, že zatím bylo? Tak bylo to už od nás nahoře, od útočníku, že prostě jsme špatně napadali, byli jsme roztažený a ono se to pak táhne prostě dozadu. No a myslím prostě, že třeba, jak jsme prostě nějaký kluci, co jsme spolu jako nikdy nehráli nebo po dlouhý době hrajem, tak to chce prostě i čas, prostě, ale my málo jsme komunikovali, ale myslím si, že prostě tyhle ty výkony jsou i potřeba, nebo takovýhle zápasy špatný nebo horší, kde nám to ukáže, že prostě na čem máme pracovat. A já věřím, že prostě všichni si prostě hrávneme do svědomí a ty chyby si probereme a budeme dělat všechno pro to, aby příští zápas ty chyby už nebyly. Jak jsi říkal o té pauze napití, na to by bylo vidět, že pak se zkousnul, že vlastně pak si tam tu jednu rozehrávku jich napadnul, že z toho málem byl gol, pak si dal gol. Jo, já myslím, že to není jenom o mně, že prostě všichni kluci jsme si uvědomili, že prostě trenér nám řekl, že musíme prostě napadat, že jako tohle, to, co jsme hráli, tak není fotbal, že prostě chce to důraz a jezdit prostě poprvé, když to řeknu takhle. A posledních těch 20 minut prostě od té pauzy si myslím, že jsme to prostě splnili a vlastně jsme byli lepší, až zase vlastně ke konci hnedka po golu vlastně hnedka uděláme zbytečný faul, místo toho, aby jsme třeba ještě my zkusili dát gol. Takže myslíš, že i takovýhle zápasy v přípravě jsou prospěšný, že nepočítám ty s prvoligovýma soupeřema, který byli prostě o úroveň někde jinde, ale že i takovýhle zápas, kdy se nedaří, je prospěšný. Jo, taky rozhodně lepší tenhle ten zápas takovýhle si prožít teď v přípravě a poučit se právě do té ligy a v té lize se právě těch chyby varovat. A ještě se ptám, jak ty osobně prožíváš tuhle přípravu, že vlastně měl si povedený jaro a teďka se sešli 4 útočníci, který bojujete o 1 až 2 posty, tak jak ty to bereš? Tak já to beru, že prostě přišla konkurence, ta konkurence tady byla už prostě na jaře, ta konkurence prostě vždycky. A já když to řeknu ze svého hlediska, tak pro mě to je jedině dobře. Nutí mě to víc na sebe pracovat a prostě vidět, že ty kluci, co tady jsou, tak tu kvalitu mají. A já si myslím, že prostě to bude v každém zápase, aby jsme se trenéry ukázali. Takže já si myslím, že všichni máme stejnou šanci a uvidíme, na koho pak trenér ukáže. Oproti třeba jaru nastupujete ve 2 útočnících, byť ty pozice nejsou úplně rovnocené, ale jaká je ta spolupráce? Tak ta spolupráce, vlastně, když to řeknu, tak to ještě vázne. Prostě s klukama se poznáváme. Vlastně já jsem hrál v první zápas s Erikem, teď jsem hrál se Švantým a furt je to o poznávání. Furt vlastně si na sebe zvykáme, hodně to o komunikaci, ale prostě těma tréninkama to všechno doháníme a já prostě věřím, že co nejdřív prostě si sedneme a bude to vypadat, když jsme prostě spolu hráli delší dobu už.